Ježiče, někde rychle běhají, vole. To je kamarád, že? To má pacíč. Píč. No to bez tak rychle utíká se. Píč. Běž domů se schovat. No tam běž, ne? Zajímavý chodí, že? Jsi ještě neviděl, že? Píčo. Ježičku. Kurva, ten má naspůj. Pána tam. Tak lidi, prank. Challenge. Challenge. Sednu si na ulici, jo. Na ulici? Na silnici? Na silnici. Já už tam teď pomotám. Nejsi v tom sám, kámo. 5 let vůle nic dělá svoje, kámo. Jdu na to, lidi. Simino na pána, vole. Jsem na silnici, či lidi. Čekujte to, fakt je na silnici. Ej, teďka kdy tvoje matka jela, že? No pána piču. Je paráda, lidi. A pánička piču. Kurva, to je Havaj. Jež jste se děli, lidi. Běž do plavek příště. Dívej, opálíme se. Ty stehínka, kurva. Jejte na to, to je sexy Simon. Opálíme se. Opaluje to, piče, já jsem si nevzal to. Je na pána, děcka. Já jsem si nevzal... Krem? Jak se tomu říká? Dehydrant? Ne, opalovací krem. Deodorant? Opalovací krem jsem si nevzal.